50 a nebo jenom 5. Když si vyjde do lesa, když ho bolí v krku, všude na něj číhá mikrofon obce zvuku. Člověk už si není jistý, odkud jde ten hlas. Z rádia či z televize kouká pod obraz. Zvuk je tam a zvuk je tady, zvuk je zdrojem hluku. No a potom hluku pátrá lovec zvuku. Na tenhle způsob lovu není třeba zbrojní pas. Lovec může ulovit kohokoliv z nás. Stačí vlastnit mikrofon a naladit správný tón. Za tohle všechno může Tomáš Alva Edison. A naladit správný tón.